Vítejte po další době zase jednou u videa ze stavby extrémně výkonného počítače. Tohle video a obecně všechny další videa můžou vznikat díky komunitnímu financování kamery, která byla koupená za velkého přispění vás diváků. A seznam všech přispěvatelů si teďko můžete prohlídnout. Teďko se pustíme do představení komponent. Jedná se o počítač pro střih videa, kontrolu grafiky a v neposlední řadě bude i extrémně výkonný pro hraní her. Zajímavá je celá platforma. Jedná se o platformu X99, jedná se o socket 2011/3 od Intelu, který má procesory architektury Haswell-E. A tady se můžete podívat na procesor 5930K, to je virtuálně 12-jádrový procesor, který má 40 linek PCI Express 3.0, díky tomu umožní zapojení až 4 grafických karet zároveň. Celá platforma je zajímavá tím, že jako první používá DDR4 paměti, který jednak přináší o něco vyšší výkon a taky jsou o něco úspornější proti předchozím DDR3 pamětem. Tenhle počítač konkrétně používá 32 GB RAMky. Procesor i paměti budou osazený v základní desce Gigabyte X99 Gaming G1 Wi-Fi. To je nejvyšší model od Gigabyte, který kromě toho, že umožňuje to zapojení až 4 grafických karet, obsahuje i například Wi-Fi modul, Bluetooth modul a například taky SATA Express nebo M2 rozhraní. Na desku se podrobněji podíváme za chvilku, až ji budeme osazovat do počítače. Protože se jedná o výkonný počítač na hraní her, dokonce na 3 monitorech v panoramatickém zobrazení, je potřeba tam dát co nejvýkonnější grafické karty. Konkrétně v tomhle počítači jsou 2 GeForce GTX 780 Ti, což je tak akorát na ty 3 monitory. Dále se podíváme na datová zařízení. Jako systémový disk bude SSDčko Samsung 850 Pro. Má vyrovnaný výkon ve čtení i v zápise. Dosahuje rychlostí přibližně maxima SATA 3 rozhraní, neboli okolo 500 až 550 MB. Pevný disk je úplně obyčejný, 2TB Seagate. Pak tam je taky normální DVD vypalovačka a nakonec tam je taky USB 3.0 čtečka karet. Ochlazení předaktovaného virtuálně 12-jádrovýho procesoru se bude starat nejlepší uzavřený vodní chlazení. Jedná se o Kraken X60, což je vodní chlazení s 280 mm radiátorem. A celý počítač bude napájet 850 W 80 plus Gold zdroj. A tohle to už je skříň, ve který celý počítač bude složený. Jedná se o HAVX 942, je to Big Tower a všechno se do něj krásně vidět. Začneme vyndáváním věcí, které v tom počítači nebudou potřeba. Různý vzduchový tunely a tak dále. Zákazník taky chtěl mít v tom počítači několik podsvětlených ventilátorů, neboli například teď zadní a tenhle ten boční ventilátor vyměníme za podsvícený modely. Tady máme krabičku s příslušenstvím, si prohlídneme později. A teď když se vzduchovýma tunelama. Tohle je vzduchový tunel, to dole je krytka kabelů od zdroje. Krytku tam vrátíme a ten tunel ten už tam ani vracet nebudeme. Odmontujeme teda ten zadní ventilátor. Šroubky si necháme. Hned je použijeme na podsvícený ventilátor. Tak, my budeme chtít, abychom se toho napájecího kablíku zbavili, takže ho pušleme takhle hore. A dále chceme, aby průtok vzduchu byl zepředu dozadu. A proto potřebujeme se dívat na rotor, protože vzduch fouká od rotoru pryč. Neboli ho osadíme takhle. My bychom měli ten zadní ventilátor. Ještě vyměníme ventilátor na bočnici. Původní ventilátor odstraníme, je na něm ještě prachový filtr. Prachový filtr zpátky použijeme a ventilátor opět budeme směřovat tak, aby foukal studený vzduch dovnitř. Bude takhle, takže dáme takhle na tu bočnici. Na něj ještě dáme prachový filtr. Teď to ještě bude potřeba odstranit horní ventilátor na skříni, protože tam potom bude to vodní chlazení. Takže tady v horní části jsou takové 3 západky tohleto plastového vršku,
stejné západky jsou i na druhé straně, takže všechny ty západky se odklopí, můžeme sundat vše. Začneme usazením pevného disku SSDčka. Pevný disk SSDčko. Mám tady připravené takovýhle šuplíčky. Jednak můžete SSDčko osadit do tohohle. Se takový vysunutý do patra. A nebo už jsou tady i ty nový šuplíčky, které umožňují SSDčko přimontovat do těch menších dírek. Pevný disk se pak připevňuje těma kovovýma kolíčkama v gumě. Pevný disk bude otočený tak, že SATA konektory budou otočeny dozadu, neboli šuplíček si otočíme stejně. Vidíte, že ventilátor zasahuje celý diskový koš, neboli jedno, do jaké pozice pevný disk dáte. Já doporučuji těžší věci, když to jde umístěvat spíš dolů. Dáme sem. SSDčko namontujeme do tohohle šuplíčku, na to se používají malé šroubky. Jo, když jsme u toho, tak se můžeme podívat, co teda bude tam příslušenství. Jsou tam kolečka, kdybyste chtěli počítač usouvat po zemi. To je tam takovýhle držák extrémně dlouhý karet, to my vůbec používat nebudeme. Potom je tam ještě tato prodlužka 8-pinu napájecího procesoru, protože některé zdroje nemají tak dlouhý napájecí kabel, aby ze spoda dosáhla až sem takhle pohodlně. Tak kdyby vám náhodou váš zdroj měl, kratší kabel, můžete ji použít. Potom je tam několik stahovacích pásků, tady redukce z externí USB 3 na interní USB 3, celkem na nic, nějaké šroubky, pípák a potom pytlíček plnej šroubku, ten teď použijeme. Vidíme, že tam jsou šroubky s velkou hlavičkou, které je možné použít například vzadu na bočnici, tak jsou tady dva, asi jenom naše rezerva. Potom jsou tady, několik druhů šroubků a vypadá to, že tady tyhle ty dva druhy šroubků mají jeden závit, to je menší závit, a potom je tady další druh šroubků, který má větší závit. Tak právě na optickou mechaniku můžeme použít jakýkoliv ten šroubek s malým závitem. SSDčku umístíme hned na pevný disk, aby se kabely tahaly ze stejného místa. Potom tam máme optickou mechaniku, tu dáme do horní čtvrtpalcový pozice. Takhle stačí vyndat krytku, vyloupnout vnitřní kovovou část, která tam je. Teďko nesmíme zapomenout na to, že tam je i bezšroubkový mechanismus. Ten tam necháme, je možný ho klidně i odstranit, ale každopádně já použiju i šroubky. Optickou mechaniku tam jednoduše zasuneme tak, aby její čelo lícovalo s čelem skříně. Zmášeme bezšroubkový mechanismus. Teďko ona jakž tak drží, ale furt je to nic moc, protože se trošku hejde. Prostě jako bylo by to trapný takhle předávat počítač. Takže je potřeba opět použít šroubky s malým závitem. Použijte jednak dva zleva a potom dva i z druhé strany. Potom stejným způsobem vyžvejkáme tuhle pozici a tam přijde ta čtečka karet, která je potřeba dát do redukce. Jako poslední věc tam bude zdroj, jedná se o modulární zdroj nebo s odpojitelnýma kabelama. Jehož součástí je kromě běžný napájecí šňůry taky pár stahovacích pásků. Potom hromada napájecích kabelů, po kterém se dostaneme později. Tak, zdroj osadíme do skříně tak, že jeho nasávací ventilátor bude směřovat dolů, neboli ze spoda bude nasávat vzduch. A můžete se podívat tady do skříně, že tam je taky prachový filtr, neboli zatlášení by mělo být eliminovaný. Zdroj se přišroubuje šroubkama s velkým závitem. Teď máme připravený základ počítače a teď se pustíme do osazování základní desky. Tak, tady je ta základní deska, jedná se o úplně high-endový model, high-endový platformy. Takže máme tady oddělenou zvukovou část, tady máme konektory Bluetooth a Wi-Fi. Zezadu se můžeme podívat, jsou tady
USB 2.0 konektory, USB 3.0 konektory, síťovka, audio konektory. Základní deska umožňuje osadit až 8 DDR4 modulů, umožňuje osadit až 4 grafické karty do PCI Express 16 rychlostních slotů, s tím, že elektricky jsou tyhle ty dva 16 rychlostní, tyhle ty dva jsou 8 rychlostní, a potom jsou tady i jednotlivý jednorychlostní konektory. Kdybyste například chtěli osadit jenom jednu grafickou kartu a potom hromadu nějakých malých přídavných kartiček. Základní deska umožňuje i připojení až 4 USB 3.0 konektorů na čelo skříně, což je velký pokrok proti předchozí platformě, kde většinou bylo maximum jenom 2 USB 3.0 konektory, neboli pokud například chtěl zákazník i skříň, která má USB 3.0 konektory, i USB 3.0 čtečku karet, tak bylo potřeba používat přídavnou kartu, zatímco tato deska už to umí sama. Dále si tady můžeme všimnout, tady je kartička s Bluetoothem a Wi-Fi, tady ten kousek za ní je malý slot, to je M2 slot, do kterého je možný dát M2 SSDčka nebo další zařízení, které využívají M2 slot. M2 je prakticky totéž jako SATA Express, to je tenhle ten konektor. Jedná se o PCI Express linky, které jsou určené pro připojování SSDček, které tohleto připojení podporují. Zatím na trhu takové zařízení prakticky nejsou. Byl uvedený jeden prototyp od Asusu, Samsung začal vydávat nějaký M2 SSDčka, ale v současnou chvíli ještě na trhu prakticky nejsou. Takže sundáme krytku patice procesoru. Patici otevřeme, funguje to úplně stejně jako předchozí patice 2011, tohle je 2011-3, oni jsou dokonce rozměrově stejný, jenom tam ty kontakty uvnitř jsou maličko jiný. Neboli je potřeba takhle odklonit dvě páčky a potom je možný patici otevřít. Tohle je procesor i7 5930K, vidíte, že vypadá trošičku jinak než ty předchozí procesory. Do soketu 2011 má stejné rozměry, ale například ten heatspreader je trošičku jinak tvarovaný, tak se na něj můžete podívat. A osadíme ho do patice, stejně jako na předchozích generacích, na procesoru je šipička zlatá, stejně tak na patici i na konce na té základní desce šipička zlatá, takže dáme šipičku k šipičce, procesor osadíme. Opačným postupem páčkama patici zajistíme. A teď osadíme DDR4 paměti. DDR4 paměti na první pohled od DDR3 paměti, kromě nálepky, můžete poznat podle toho, že nemá úplně rovnou základnu. Jak vidíte, tady ve střední části je trošičku vyvýšená. To je kvůli tomu, abyste paměti líp osazovali, že netlačíte na celou plochu zároveň, ale nejdřív jakoby zapadne ta střední část a potom zapadne zbytek. Neboli se líp osazujou. Mimochodem, tyhle ty paměti mají frekvenci 2133 MHz, zatímco standard pro DDR3 paměti byl mezi 1333 MHz a 1600 MHz. Samozřejmě byly i rychlejší paměti, stejně tak u DDR4 jsou i rychlejší paměti. Ale pro naprostou většinu programů pro domácí užití frekvence paměti ani časování paměti není ani trošku zásadní. Ten vliv na výkon je přibližně 1%, 2%, i když máte dvojnásobnou frekvenci paměti. My máme 4 paměťové moduly, vždycky doporučuji podívat se do manuálu základní desky, kam se mají osazovat. Tím máme osazený paměťový sloty. Teď můžeme základní desku namontovat do skříně. Teď je potřeba připravit základní desce distanční sloupky do míst, kde bude přišroubovaná ke skříni. Tak já si přinesu základní desku, podívám se, kde ty dírky jsou a do odpovídajících míst na šroubu distanční sloupky. Distanční sloupky jsou takovýhle osazný šestiúhelníčky, a to mám takový nástroj se šestiúhelníkem uvnitř a přišroubujeme je do těch míst, kam jsme se podívali. Vezmeme desku a osadíme ji. Ty dva předinstalované distanční sloupky
mají na sobě takový výstupek, takže když to na ně správně posunete, tak se tam deska úplně krásně sedne. Teďko vezmeme šroubky s malým závitem a všechny tyhle ty otvory přišroubujeme. Protože se jedná o high-endovou základní desku, tak má i takovou legraci, že zadní panel, kde máte různý USB konektory, je podsvícený a to podsvícení je potřeba zapojit do základní desky. Jedná se také mají camfrňous, které je potřeba zapojit tamhle. Teďko máme základní desku osazenou a teďko si připravíme vodní chladič. Teďko stačí vzít ten blok a pomocí těch sloupků ho přišroubovat do patice. Teďko ještě uvolníme tyhle ovládací kabely a zapojíme je do odpovídajících míst. Jsou tady tři kabely, jedna USB 2, to půjde dolů do USBčka. Potom tady máme napájecí kabel, včetně ventilátorů. A potom tady máme kabel 3 pin, ten půjde do konektoru, kam normálně se zapojuje ventilátor pro chladič procesoru. Teď zapojíme kabely ze zdroje. Jedná se především o 24-pinový konektor hlavní, potom 8-pinový konektor pro napájení procesoru a potom tahle základní deska má ještě přídavný konektor pro napájení PCI Express slotů. Ten je umístěný tady nad SATAma a jedná se o SATA napájecí konektor. Všechny kabely jsou takovýhle černý, takže si musíte podívat, který je ten správný. 24-pinový konektor, ten se nedá přehlídnout, to je tato obluda. Z jedné strany 24-pinový konektor, druhá strana patří do zdroje, tam jsou dvě takovýhle menší části. Napájecí konektory pro jedna procesorový 8 pin, ale i pro napájecí konektory PCI Express, neboli do především grafických karet, se nacházejí přímo pod tou částí, kde jsou hlavní konektory. Jedná se opět o osvěty. A podíváme se na to. Vidíte, jedna část je popsaná CPU, ta druhá je popsaná typ 3. Typ 3 je to, co patří do zdroje, CPU je to, co patří do základní desky. Potom jsme ještě potřebovali SATA napájení. SATA napájení se nenalézá jenom na základní desce, ale taky na optické mechanice, na SSDčku a na pevném disku. To je z jedné strany 6-pinový konektor, na zdroji je to popsaný jako periferál a SATA, z druhé strany jsou normální SATA konektory. Kabely vytáhneme a zapojíme je do těch konektorů. Podíváme se, jestli budeme potřebovat prodlužku k tomu procesoru. Vzhledem k tomu, že používáme kvalitní zdroj, tak kabel bez problémů dosáhne. Zapojíme do 8 pinu. Je to. Jako poslední teď připojíme do SATA napájení. Dále zapojíme optickou mechaniku, čtečku karet a pevný disk SSDčko. Čtečku karet jsem přesunul, aby její kabel dosáhnul do USB 3. Teďko ještě než budu zapojovat ty disky, tak zapojím čelní panel skříně. To se můžete podívat tady zvzadu. Toto všechno vyjde z čelního panelu skříně. Tohle je zapnutí a vypnutí podsvícení čelního ventilátoru, jenom tohle. Takže tady na nás kouká USB 2. Zapojíme do USB 2. Potom tady máme ze zhora od chladiče taky USB 2. Já ji zkusím. Já ji povedu takhle pryč. Spodem zpátky, aby byly kabely vyvázané, zapojím to USB 2, pak tady mám audio konektor, ten zapojím sem do audio konektoru.
Potom tady je ta další USB 3. Zapojím do USB 3. A nakonec tady je ovládací panel. Na ten doporučuji, abyste se podívali vždycky do manuálu základní desky. Ne všechny desky to mají stejný. Tahle ta konkrétní deska má nalevo nahoře napájení diody zapnutí. Pod tím je dioda práce pevného disku. Vždycky nalevo je plus, napravo je minus. Nahoře vedle toho je tlačítko zapnutí a pod ním je tlačítko resetu. V těchto kablíkách nemáme pípák, ten byl dodaný zvlášť soustříní, takže ho zapojíme taky. Ten je taky v tomhle panílku úplně napravo. Teď ty kabely trošku srovnám a potom se pustíme na SATA zařízení. Tak, dále budu chtít připojit SATA zařízení. Já začnu teď z druhé strany a udělám to tak, abych měl ještě jeden konektor nahoře volný. Neboli SATA konektor, který je nejblíž zdroje, zapojit do pevného disku. Konektor nad ním zapojit do SSD. A ten poslední konektor tam bude volný a je připravený pro přidání dalšího disku. Tenhle ten druhý konec, ten si připravím ke zdroji. Podobně to bude i nahoře. Konec ke zdroji dám dolů. Tentokrát ale ten úplně poslední konektor zapojím do optické mechaniky. A z druhé strany si konektor do zdroje posunu. Oba dva konektory zapojím do zdroje. Teď zbývá ještě zapojit datový SATA kabely. V základní desce se dávají takovýhle krásný uflexovaný SATA kabely. Vždycky je tam několik pytlíčků, vždycky v jednom z nich je slomeným konektorem a druhé má rovný konektor. To je celkem jedno, jaký použijete. Já tady nahoru na optickou mechaniku použiju ten slomený konektor. Tady jsou SATA konektory, neboli do nich to půjde. Všechny SATA konektory na základní desce jsou SATA 6G. A já použiju horní dva konektory a potom použiju dva konektory, které jsou v tomto SATA Express bloku, ale nejsou součástí SATA Express konektoru. Neboli ty dva, které jsou teď ke mně blíž. Ty použiju. Potom jsem ještě 3-pinový konektor ventilátoru černého zapojil jsem do 4-pinového konektoru. A teď se můžeme pustit na další zajímavou část, to jsou grafické karty. Grafické karty budou osazeny ve slotu 1 a 2. Jak vidíte, slot 2 není ten hned pod slotem 1, ale ten o 1 níž. Neboli mezi slotem 1 a 2 je ještě jeden velký slot mezera. To je z důvodu, aby bylo co nejlepší chlazení. A potom ještě bude potřebovat slim ústek, který byl dodávaný k základní desce. Balení základní desky je nejen tenhle slim ústek pro dvě grafické karty, ale jsou tam i slim ústky pro 3 a 4 grafické karty. Je potřeba odklopit ty západky. A teď nezapomeňte posadit ten slim ústek. Teď jsme ještě potřeba připojit PCI Express napájecí konektory. Tak, tím by byla hotová hrubá konstrukce počítače. Teď ještě dovyvážu některé kabely a můžeme začít instalovat.